areálem kinologického klubu v Kravařích svištěli nože a sekery. Máme tady druhý ročník slezského turnaje v horu nožem, sekerou na cíl. Soutěžící si vyzkoušeli hodna různé terče, jak dle velikosti, tak stylu cíle. Mezi soutěžícími byli zástupci různých věkových kategorií. Závodníků to je 24, jeden kluk, kolem 10-12 let, takže 25. Přijeli nejvzdálenější, tu máme z Plzně, někde pod Prahou, Kačice, od Jižní Moravy, účast je dobrá. Tento sport není na Hlučínsku až tak znám, ale pomalu a jistě si buduje v Kravařích své zázemí. Byli bychom rádi, kdyby se stalo tradici tady tyto ročníky každý rok, kdyby se to opakovalo a zase čím členů přibude, tak budeme rádi. Soutěžící museli být obrněni trpělivostí a velikým úsilím, tak aby dosáhli co nejblíže k cíli. Jinak se háže na cíl, na terče obrazce, co máme nakreslené sekerou, tomahawkem a v závěru máme speciálku, kde se bude házet na kývadlo, skrz kývadlo, prostě záleží všechno po čase, jak se domluvíme. Motivací byl pro přítomné jeden z opravdu zkušených závodníků. No já už hážu asi zhruba 40 let. Bajvoku, možná i dvě. Začal jsem v 65. roce házet. No a pak jsem začal házet na různých soutěžích, na vandrech, na táborech s dětskama. No a asi 12 let to dělal závodně a kolik 7 let dělám tady to. Prostě tady ty moje vystoupení, ty show. Jednou z dechberoucí exhibicí byl i hod poslepu. No hážu čímkoliv teda, jako doopravdy to, co má hrot, tak se snažím s tím házet. Je fakt, že to je ze vzdálenosti od těch 4 do 5 metrů. Větší vzdálenost nehážu, protože nejsou to vrací nože, takže prostě je to ale o tréninku všecko a věřím, to může být to dokázat, kdo tady z těch kluků co hážou, protože je to koníček a je to koníček také každé druhé a musí se mu člověk věnovat. No. Sport je to dobrý a chodí se, než se člověk naučí házet, tak se nachodí, to jsou metry, metry a kilometry potom, no, takže to není špatného, čistě jenom sportovní využití. Na ty nejlepší čekaly krásné poháry a nože. Z Kravař, Markéta Jeníková.